A vďaka takým ľuďom, ako je Mojmír Mišún, vlastne sa máte možnosť dostať k tým informáciám, ktoré dneska možno len z Vatikánu by ste vytiahli niekde z knižnice a podobne. A ja už ani nebudem vlastne oberať o čas nášho rečníka, ale odovzdávam mu slovo a on vám tak v krátkosti sa bude snažiť priblížiť, ako to vlastne je s tou našou históriou, kto ju sfalšoval, kedy, prečo sa udialo, čo v skutočnosti, aké sú dejiny a nie história. A tí, ktorí budete mať potom záujem ešte viac o tom bádať, tak na stránke články.info sme zverejnili jednu knihu a je to tiež v 10 častiach a je to vlastne kniha, ktorá pojednáva presne o týchto veciach, o čom zase z iného pohľadu bude rozprávať Mojmír Mišún. Takže ďakujem pekne, že prišiel do Košic. Chci říci, že jsem se před nějakou dobou věnoval hodně slovanství, pak mě to zavedlo trošku do vět a součástí toho, když člověk pátrá po našich slovanských kořenech, tak se víc nebo míň dotýkáme toho, jaké jsou naše skutečné dějiny a kdo jde do větší hloubky toho slovanství, tak zjistí, že ta věc, že ze Slovany není něco hluboce v pořádku a že pravděpodobně dějiny o historii lidstva na Zemi jsou úplně jiné než ty, co nás úplně jako učí, tak je to vplutí do takové úplně jiných vod a může si to chvilku tvářit takové jako nekonformní, protože nás něco naučili a my se snažíme podle toho, jak nám tu ty dějiny nebo historie vytvořili a naučili, tak máme tendenci podle toho porovnávat svůj život i tu minulost. A je takové jako heslo, že kdo nezná své dějiny, své kořeny, tak vlastně nezná ani přítomnost, nebo nerozumí přítomnosti a nemá ani žádnou budoucnost. Takže dává smysl, že pokud tady je nějaká temná síla, velice destruktivní, která nás o ty skutečné dějiny okradla, tak to umožňuje jim podsunout úplně jinou verzi dějin a s náma velice těžce manipulovat. A za mě to je asi v tom smyslu, že člověk na duchovní cestě by se měl velice rychle naučit rozlišovat pravdu od lži. Protože pokud se nenaučíme rozlišovat, co je dobré, správné a co je podvod, tak se na té duchovní cestě moc nedostaneme. A akorát si myslím, že mnohým lidem nedojde ta souvislost, že pokud náš život vedeme podle podstrčených dějin, které nejsou vůbec naše, jsou úplně asi z 95% vymýšlené, tak nemůžeme jako dělat kvalifikovaná rozhodnutí v přítomnosti. Jo, ta paměť dějiná těch našich slovanských rodů je nesmírně důležitá, protože tam je to pravda o tom, co se tady na zemi dělo. Pokud to je pravda, co se tady dělo, jak tady ten parazitický otrokářský systém byl nasunut, tak neznáme, co se vlastně dělo. Neznáme, jak probíhal skutečný boj s tím parazitickým systémem, jak ten parazit vládl tady lidstvo na zemi a jak zasáhl vlastně do všech vidních oborů, čili že se učíme ve školách různé zákonitosti, které jsou pouze odleskem skutečného poznání. Ale to už je veliké téma, já se vrátím těm dějinám. A včera jsem si tady byl na dvou přednáškách, které Jiří Matějka se věnoval pyramidách a zmiňoval tam nějaké výzkumy a své teze, kdo ty pyramidy stavěl, s jakými důvody a že tam byly nalezeny nějaké runy. Pak tady byl včera Miluš Zverina, který mluvil o slovanských symbolech, svastice a měl tam nějaké artefakty, nějaké sochy, věci vytesané do skály nebo do kamene.
nebo do dřeva a z toho jako se snažil poskladat nějakou komentář k tomu, jak ty dějiny slovanské byly. A já mu chci říct, že mě jsou věci blízké, takové ty, když se hodně odpoutám od toho, co ta archeologie vůbec jako má v těch muzeích a jak to vysvětluje. A když mě to dostane do takového nadneseného prostoru toho vesmíru, že naše minulý nebo ta civilizace nebo naši předkové, že žili v kosmickém měřítku, že jsme znali pokročilé technologie, že jsme cestovali vesmírem, že jsme měli volnou energii a potom takové pohádky o rytířích ve zbrojích ve středověku jsou podle mě úplně mimo mísu, protože já tam vidím naše předky, kteří opravdu pravděpodobně z větší části žili z volné energie a vůbec jako tady jsme byli propojeni s vesmírem, s dalšími civilizacemi. Takže když navážu na ty přednášky včera, kdy každý z těch přednášejících si vzal z toho, co bylo nalezeno jako na zemi v rámci různých výkopávek, tak mně jsou nejbližší potom věci z takzvané zakázané archeologie, kdy se v těch podzemích a nachází různé zvláštní součástky někde mezi uhlím a vypadá to, že ta součástka je součástí nějaké pokročilé technologie a kde se ta součástka vůbec někde mezi uhlím mohla najít. Takže pro mě je blízké to, že teď jsme v tom středověku, teď jsme byli obráni o ty dějiny, o tu paměť naši skutečnou a o ty pokročilé technologie, které bytostně tady k této planetě, k lidstvu a k bílé rase patří. To je na úvod. Takže každý z těch přednášejících si vytáhne určité části, které k těm artefaktům nebo výkopávkám patří. Takže já tahám z těch šuplíků té zakázané archeologie. A tam se snažím dokázat, že ty dějiny byly úplně jiné. Tak chci říct, že budu bojovat dneska s časem, vůbec nevím, jak si s tím poradím, protože každý z těch 8 pořadů na tom svobodném vysílači byl v podstatě 95% popření toho, co se píše v knížkách a nahrazení těch 95% lumpáren jinou verzí, co se vůbec v té době stalo. Takže vlastně jinak řečeno, já mám veliký úkol 8 pořadů po 2 hodinách městnat do dnešních 2 hodin. Je zvláštní, že když jsem to s kolegou Liborem Domasem ty pořady začali připravovat někdy na začátku minulého roku, tak to naše vedení bylo, že jsme se chtěli podívat na ty dějiny skrze jakési katastrofy, které decimovaly a ničily celé kontinenty, celé civilizace na Zemi. Nám se jako zdály nejzajímavější právě tak poslední 3 katastrofy, někde od období svaté říše římské, od doby Karla IV. A pak jsme zjistili, že ty katastrofy byly klíčové, oni v těch dějinách nějak jsou podchyceny, ale jsou tak nepřesně komentovány a nikdo nepropojil to, že by někdo uvalil 3 podstatné katastrofy na velice rozvinuté civilizace, jako třeba Velkou Tartárii nebo antickou civilizaci, že ty věci se udály během posledního 1000 let a nikdo vám tady v oficiálních kruzích nebude říkat, že v posledních 1000 let tady byla vyspělá technologie a že středověk vypadal úplně jinak. A protože budu mluvit úplně o jiných věcech, než které jsou v tom mainstreamu, tak jsem si vypomohl tím, že jsem to zpracoval v grafické podobě, čili do nějakých obrázků, grafů a časových os, protože sám jsem měl problém se poprat s tím, protože se mě pořád jako připomínala ta verze toho, co mě učilo, a pořád to mělo snahu popírat to, co jsem se dozvídal vlastním bádáním. Takže je to takový vnitřní boj s vnitřním Matrixem, že nás od dětství nějak naformátovali a ten starý program z toho dětství, z těch škol základních, středních a vysokých, tak mně přijde, že každý vzdělávací stupeň je v podstatě poškodil a zapavil nepodstatnýma informacema, a že někdy jsem měl pocit, že bych chtěl být jako miminko a vrátit všechny diplomy, veškeré poznání a začít to studovat znovu.
a to, že bych si sám vybral, co bych chtěl studovat. A že to, co jako se učíme oficiálním způsobem, tak nás velkým způsobem zablokuje. Zablokuje naši operační paměť, naše vědomí a neumožní nám to přemýšlet o té realitě v tom mnohem širším rozsahu. Jo? Čili to všechno, co oni dělají přes matematiku, fyziku, chemii, astrologii, veškeré ty systémy, tak všechno tu obrovskou kapacitu té naší bytosti se omezí tak do 1%. Takže tady budu během těmi katastrofami připomínat tuto časovou osu. Jenom chci říct, že je tam moc textu, není důležité, abych veškerý text komentoval. A tady jenom zmíním to, že se budu chtít dotknout někde, co byl křemíkový život, protože je poměrně hodně dokladů, že tady byly obrovské stromy a obrovské rostliny, možná i houby, a že ty věci skameněly, jsou v nějaké podobě zachované dodnes, a jakési stolové hory, jestli znáte, v Africe a tak dále, jako kdyby to byl useklý kmen a strom nikde a obrovská hora s náhorní planinou, pozůstatek pařez obrovského křemeného stromu, který třeba mohl mít výšku několik kilometrů, tak je to nepředstavitelné. A že pokud tady jsou doklady, že v tom křemíkovém období tady nějaká obrovská ta rostlinná říše, obrovských rozměrů, výšek, jako existovala a pak skameněla, tak lze to považovat za katastrofu, jak takový fenomenální svět byl nějakým způsobem jakoby ukončen. A že důkazy, že takový svět obrovských jako rostlin jako existoval, zkrátka jsou. Další věc bych se chtěl dotknout tady kolem té Atlantidy. V podstatě se to týká období nástupu Lucemburku na český trůn. A budu se snažit dát takové postřehy k zamýšlení, že Karel IV. Je oslovován jako otec vlasti a tak dále. Já se budu snažit zamyslet nad tím, že pokud Slované byli svébytný hrdý národ, jak je možné, že na jeho trůn byl dosazen cizí panovník, což ve slovanských kruzích je neslýchané, a jestli v té době byla nějaká vyspělá slovanská kultura s pokročilýma technologiema, a že jsou doklady, že nástup Karla IV. Do Prahy byl provázen různými kataklizmatickými a nebeskými jevy, ochlazením. A jestli tam nebyla nějaká katastrofa, která zdecimovala střed Evropy, zdecimovala schopnost bránit se té slovanské říši proti západní invazi a zkrátka ta Praha byla převalacována, jsou doklady, že Pražský hrad byl v okamžiku příjezdu Karla IV. Neobyvatelný, čili zničený, a že po nějakém válce nebo kosmickém útoku bylo jednoduché dosadit cizího panovníka přímo do Prahy. Takže chci říct si, moje přednáška je o tom, že budu snažit se převrátit většinu podstatných věcí, které jsou v těch knihách napsané. Zase říkám, za ty 2 hodiny zase bych nechtěl, aby ta moje přednáška vypadala, že to jsou takové výkřiky do tmy, jo. Že něco bylo úplně jinak, to by mě potom mrzelo. Takže proto tam v té prezentaci mám nějaké důkazy, aby to nebyly jenom výkřiky do tmy. Uvidím, jestli to budou pro vás věci aspoň v zamýšlení, jestli ty důkazy moje vám třeba nějak nahlodají představu o tom, že v té době to mohlo se udát úplně jinak. A s tím, že to může být ode mě pro vás jako vodítko, co vás, která doba, která katastrofa vás zaujme, tak třeba pátrat na té alternativě samostatně dál, což by bylo potom perfektní, že byste si sami chtěli prověřit, co já tady tak odvážně budu tvrdit. Jinak řečeno, dám těch 95% psané historie za sebou, za záda, zůstane 5%, ale těch 95% psané historie, co hodím za záda, tak bych měl statečně nahradit něčím jiným, že? Protože pak je tam prázdná díra.
tak ono se tam opravdu muselo něco udít. A taky je zamýšlený, proč ty skutečné dějiny jsou tak silně ohrožující pro parazitický systém, že si dali práci, jak vytvořit ty katastrofy, aby zdevastovali lidstvo, které se po těch katastrofách vždycky chtělo zvednout, obnovit ty pokročilé technologie, ten kosmický život, čili vůbec to vědomí. A vždycky přišla další katastrofa, která snad ještě byla horší než ta první. A že ten parazit, který tady tu civilizaci, dejme tomu, on je likvidoval, decimoval i samozřejmě před tím naším letopočtem, ale říkám, pro mě je zajímavý těch posledních 1000 let, protože to k nám nejblíže a ku podivu bychom si mysleli, že za těch posledních 1000 let bychom o těch katastrofách viděli a o to, že naše vyspělá civilizace byla decimována a že nám vyprávějí pohádky o nějakých bizarních hrouškách a rytířích ve zbroji a s kopíma, to jako, to fakt neberu, jo. Takže se pak se dotknu takzvané globální potopy kolem roku 1675. Budu se snažit tvrdit, že v tom období byla velká slovanská říše, takzvaná velká Tartárie, a že od nás jí jakoby fungování ukončení je vzdálenost snad jenom 350 let, že budu mluvit o věcech k nám nedávných, blízkých, a přesto v knížkách se o nich nedočtete. Takže falzifikace a překrytí, to, co se stalo, teda, to je obrovské dílo a napáchané zlo na nás samotných. Takže pak se Velká Tartárie začala obnovovat do takzvané antické unie. Bude tam být pár obrázků. Mimo jiné, ta antická unie, to je tady to období. A pro nás by to byla takzvaná imperiální architektura. Nevím, jestli to vám něco říká ten pojem. Imperiální architektura. Když tak se to potom dotknu, až to budu rozebírat podrobněji. Další katastrofa přibližně kolem roku 1790, to znamená těsně před napoleonskými válkami. Takže kdo by měl zájem antickou unii, která se opět navázala na Velkou Tartárii, měla snahu se opět obnovit infrastrukturu města, technologie, včetně volné technologie. A v předvečer tažení Napoleona byla tato antická unie celosvětovou katastrofou zdecimována, v podstatě zaplavena vodou, potopama a bahnem. Skončila několik metrů pod zemí. Proč byl vykopáván Řím z bahna? Mussolini mu bylo dovoleno ty nánosy bahna odkrýt a původní Řím tak byl odkopán. A samozřejmě mnohé další města nebylo dovoleno odkopat, aby byly důkazy o tom, jaká civilizace byla zaplavena bahnem. A když se stavěl můstek, metro v Praze jako odkryté staveniště, tak mám takovou fotku, kde je vidět, že tam jsou v podstatě antické hradby a oblouky mostů. A čili chci říci, že jestli jste zaregistrovali, tak antiku posouvám sem, to znamená mezi 17. a 18. století. Budu to vidět, že antika patří ke slovanskému období a že je vůbec nesmysl antiku posunout před náš letopočet a spojovat je pouze s Římem a s Řeckem. Takže v těch falzifikaci se dělí i to, že některé věci byly úplně zamlčeny, překryty pohádkou a některé věci, které se nepodařily z pozemského povrchu odstranit, tak byly přesunuty časově do jiného období a připsány jiné civilizaci. Tak to jsou takové speciální operace, které se při falzifikaci provádí. Zajímavé je dílo tady, to je tady velice drobné písmo tady vlevo, jenom chci říct, že tou falzifikací těch nedávných dějin se zabýval Fomenko a Nosovský, nevím, jestli je znáte,
oni použili astronomii na to, že aby určité v té fazifikaci ty popisy se odkazují na nějaké pohyby planet, nějaké úkazy komet, zatmění slunce a tak dále. A oni srovnávali to, co říká historie, co se týká starověkého Římu a tak dále, tak srovnávali, jestli ten daný úkaz na nebi mohl vzniknout v té době, kdy ty historické záznamy tvrdí, a zjistili, že ano, ty věci se staly, akorát úplně v jiném období. Takže Nosovský spokojenkyn tvrdí, že všechno, co je v klasické antice, tak patří právě k té době slovanské a právě k té době nedávné. Takže po té katastrofě kolem roku 1790 nasleduje tažení Napoleona, což by mohlo být jako zajímavé, že pokud je Evropa a Rusko zdevastované po katastrofě, lidi prochází městami, které jsou zaplaveny bahnem, jsou neobyvatelné, kromě toho, že zemědělství je zdevastované, protože úrada nebyla. A jaké mohlo být úspěšné tažení, nebo aspoň z části úspěšné tažení Napoleona až skoro k Moskvě, když ta civilizace byla vlastně po 20 let po veliké katastrofě a vůbec se obnovoval život. Jinak řečeno, po každé katastrofě došlo k velikému úbytku obyvatelstva. A ti, co přežili, ti opravdu vylezali ze sklepů, z krytů, nebo byli třeba v karpatském oblouku, čili na nějakých vyvýšených místech, kdy ty potopy třeba nezasáhly, ale třeba v těch nížinách a tak dále, opravdu ty města skončily pod bahnem. Takže a mám povinnost teda otáčet obrázky, protože jich mám hodně. Když jsem původně ten pořad měl být na tom svobodném vysíláči o těch posledních tisíci lety, ale bylo zvláštní, že my jsme tam potom tak postupně přibrali i to, jak ten život na té zemi vznikl. Akorát nebylo možné už zase té nejstarší části lidstva věnovat úplně tolik toho času. Takže to jenom přeletím. Takže co tady bylo na začátku, je jako zajímavá věc, jak to bylo s tou křemíkovou civilizací, že tady byla nějaká civilizace obrů, která stavila megalitické stavby, a že ty bytosti byly i 20-30 metrové. A podle toho, jak se tady snižovaly podmínky pro tak obrovské bytosti, tak potom ta výška těch obrů byla snižována. Samozřejmě někdy do toho období potom zařadím i příchod bílé rasy nebo bílého člověka tady na zem a od něho odvozené všechny další rasy, které tady na zemi vznikly. Pokud by tady byla nějaká křemejková civilizace, tak hlavně, co se teda zachovalo, tak to jsou ty obrovské stromy. Jo, obrovské stromy, možná nějaké houby, jako obrovské několika metrové houby, skamenělé. To, že by v té době tady byly nějaké živočichové, tak těch skamenin je úplně minimum. Takže ani to je ještě teda před těmi obry. A je to jako zajímavá věc, jak ta křemíková civilizace mohla vypadat. Určité teorie naznačují, že pokud mluvíme o křemíku, takže opravdu ty rostliny byly z křemíku. To znamená, že na povrchu zemskému pravděpodobně nebyly přítomné jiné prvky jako vápník, sodík a tak dále. A jestli tady byl opravdu v ten okamžik pouze křemík k dispozici jako jiný stavební materiál, byla tady vyšší teplota třeba 200-300 stupňů, desetinásobný tlak. A jestli v té době, říkám, je to jako poměrně těžké sci-fi, mohl jako se křemík chovat jako tvárná živá hmota a potom jakoby vědomí vyšší úrovně jako anděl nebo nebo něco jako lidská bytost, byla tady jako na zemi a vstoupila do toho prostředí plastického tvárného křemíku, vymyslela si nějakou rostlinu, nějaké tělo, nějakého alfa nebo nějakou příšerku nebo hezký to, tak ten plastický křemík vytvořil tu fyzickou formu,
ta bytost s tím vědomím vstoupila do toho vytvořeného těla a vyzkoušela a tou myšlenkou si vytvořila své tělo a zažívala tu zkušenost v tom křemíkovém těle. Takže že by křemíkové těla v těch jiných úplně podmínkách dokonce mohly létat, levitovat. To, že tady ta civilizace vytvářela právě tu rostlinnou hříši těch obrovských rozměrů, ale tím, že si jako představila tu představu té rostliny nebo toho živočicha a z toho křemíku to šlo v té době udělat. A ještě teda zajímavá věc, že pokud tady byla to křemíkové období, tak by to naznačovalo, že na Zemi nebyla přítomna žádná voda v té tekuté podobě. A to potom jako ukážu nějak, že i ta naše planeta mohla mít úplně jinou podobu. Protože by to znamenalo, že v křemíkovém období tady tolik vody nemuselo být. Takže jenom taková zajímavá věc, že křemík je takový informační úložiště dat a že pokud připouštíme křemíkové období, tak by to znamenalo, že v těch stromech bylo uloženo obrovské jakoby databáze všeho, co se na té Gáji tady na té Zemi událo a že ty obrovské stromy žily jako miliony let a pamatovali si velké množství informací, které potom skrze ty kořeny a komunikaci předávaly zase jiným křemíkovým stromům. A že takovým slabým pozůstatkem tohoto období jsou jako zachovalé sekvoje, to asi víte v Americe, a třeba 100-metrové stromy sekvoje, jako kdyby byly malí bratříci pozůstatky těch obrovských sekvojí v té křemíkové podobě. A že i ta sekvoje, která má život třeba i 1300, 1500, 1700 let, tak by si pamatovala velice dlouhé období, co se dělo na Zemi, takže ten strom byl úložiště jako paměť, lidská paměť, nebo teda přírodní paměť. Budu otáčet. Tady jenom chci říci, když naznačuju, že ty důležitá období byla v nějakém krátkém době formou katastrofy a apokalypsy. Ten projekt byl ukončen, přeformátovan a ten život po té katastrofě byl obnovován a pokračoval úplně v jiných podmínkách, samozřejmě zhoršených. Tak se snažím tady aspoň obrazně zobrazit nějakého parazita, který napadl tady ten projekt na Zemi, který byl původně světelný a měl být vyloženě tvořivý. A od se tady dostalo jakési zlo a někdo, kdo ten původní nádherný projekt andělský chtěl buď zastavit, zničit, zpomalit, zavirovat. Takže ty jména, kdo té invazní armádě parazitu mohl velet, kdo ji mohl řídit, jestli to je to takové termíny globální prediktor, Anubis, Apophis, Jahve, Bál, tak musím říct, je z těch pověstí jako zajímavé jména, které se snaží najít, pojmenovat tu bytost, tu nejhorší, nejzlejší, která té invazi na Zemi velela, která ji řídila. A je možné, že to je doba nejméně 430 tisíc let. Ten projekt, ten náš, já se cítím, že jsem součástí toho původního projektu, takže to beru moc osobně, takže já a my, co jsme na této straně, čelíme obrovský zlé invazi někoho, kdo bránil rozvoji pokračování tohoto projektu a jeho cílem bylo plně zotročit, podmanit si všechno, co je teď na Zemi. Což i věci, které se dějí kolem covidu a tak, v dnešní době nějak naznačují, že se neděje dneska nic jiného, než co už se tady děje velkou dobu. Takže tady jenom obrázky. Kdybyste chtěli pátrat, můžu dát tady k tomu videu dispozici to PDF-ko, aby bylo jako příloha, protože to PDF-ko, v PDF-ku měly fungovat i odkazy, takže pokud byste chtěli si ty články, na které se odkazujeme, rozkliknout ty zdroje, z kterých jsem čerpal, tak je možné udělat samostudium. Takže tady jenom zkrátce jsou v Americe ty parky, Petrified Park, to znamená, jak se to říká, skamenělý les,
A jsou velice zajímavé články o tom, kde se popisují, jakým procesem vůbec může něco zkamenět. Chci říci, klasická věda není schopna svým poznáním vysvětlit, jak by, pokud by ten strom byl rostlinný na bázi uhlíku, tak oni nedokáží vysvětlit velikost toho stromu ani způsob zkamenění. Kdybychom připustili, že ten původní strom byl křemíkový a že došlo jenom jako k přechodu do různých polodrahokamů, to znamená blízkých sloučenin, tak samozřejmě už by se to dalo víc vysvětlit, jak křemíkový strom mohl zkamenělat. A v podstatě ty křemíkové stromy, to není obyčejný kámen, to jsou polodrahokamy. No a samozřejmě klasická věda jako by nepřipustila, že ty stromy byly skřemíkové. Jsou nějaké výklady, ale teď nechci zakládat do podrobností, to je jenom z časových možností. Jenom chci říci, že jsou jakési nepřímá vysvětlení, jako kdyby tady ten parazit vstoupil do toho prostoru těch obrovských lesů, mnoha kilometrových stromů, protože tady ty stolové hory, který mají několik kilometrů v průměru, tak to by měly být pozůstatky pařezu těch obrovských stromů, které pokračovaly nahoru. A vypadá to tak, jako kdyby ten parazit tady přišel s nějakou pokročilou vesmírnou kosmickou technologií. Pracovní název by mohl být ohnivý meč a ten několika kilometrový strom setl tou pokročilou technologií, v podstatě rovný řez, ten strom spadl, rozbil se a začal skamenět už v té pozici na zemi, čili padlý a setlý. Tady jsou taky jenom obrázky normálního pařezu z dnešní doby, teď ten pařez, ten po tom křemíkovém stromu, že vidíte, jako kdyby to byl bratříček malého stromu současného a to obrovského, miliony let starého. Pak tam jsou ty sekvoje. V tom Petrified Parku je na zemi jako strom, ten křemíkový, a je trošku rozřezaný. Já nevím, jestli jste viděli takovou fotku. A teď nikdo ji viděl, tak je tomu komentář. To není ten původní strom, to je pouze jeho větev. Tak, vy jste se ptal? Určitě. Ale to jsou další obrázky, protože na některých těch horách, na některých jiných, jsou vidět takové pruhy. Jo? A to se dokládá, říkám, to už bychom fakt museli jít do detailu. Doporučuji jít do těch zdrojů, jsou o tom dlouhé články, které i popisují a srovnávají strom z našeho období s tím, co zůstalo po těch stromech křemíkových a srovnávají to a porovnávají, jak ten strom vlastně mohl růst, jak ty kořeny mohly vypadat a co vlastně proudilo jako míza středem toho křemíkového stromu, ale říkám, to už z časových důvodů není možné rozebírat. Další věc, čili jenom co chci uzavřít, vypadá to tak, že je dost důkazů, že toto období existovalo a současná věda neví, z jakých důvodů toto obrovské mega prostředí vlastně bylo ukončeno. Takže teď jsou ti obři, takže zase vypadá, že příchod obrů na Zemi se uskutečnil. Zase datování je takové sporné. Vypadá to na biliony let, s tím, že i tato civilizace byla zasažena nějakými globálními katastrofami a po každé té katastrofě se výška těch obrů výrazně snížila. Takže pro nás, když se zkoumají ty kostry, tak se nalezají kostry různých výšek. Ty nejvyšší první obři mohly mít fakt až 30-40 metrů. Takže tady bych odkázal na ty megalitické stavby, které jsou spojeny s tou civilizací obrů. To jsou ty různé pyramidy.
Hodně pyramidám se věnuje nejenom tady Jiří Matějka a Jana Blochová. S tou jsem měl možnost nějaké věci konzultovat a ona říká, že i měřením a má také speciální, bych to řekl, nepřímé metody, jak si ověřit, zda pro poddanou pyramidu nějaká bytost se nachází v nějakém křišťálovém vědomí, nějakém hibernačním stavu. A takže ona říká, že ona to schopna je dokázat a je schopna i přibližně říci, že ta bytost i v tom hibernačním stavu nějak je schopna komunikovat s váma jako na povrchu a že opravdu ona to dokládá, že ty obrovské stavby patří do této civilizace a mimo jiné měla tady při nějakou dobu seminář, třeba i u nás na Valašsku, kdy jsme chodili přírodou a ona říkala, že aby ty pyramidy přírodní fungovaly, tak stačilo vhodný kopec odebrat hlínu, aby a vznikla aspoň jedna hrana. Jo, že ten kopec, jo, máte nějaký kopec a vy otesáte dvě strany, vznikne hrana, ta se zpevnila, vyžebrovala kamenem, udělal se tam přístup dovnitř toho kopce a ona řekla, že takové pyramidální kopce byly upravovány běžně tady po celé Evropě. Čili v jejím pojetí nemusí mít pyramida celá jako kamena nebo křemena. Takže teď už jsme to, že už jsou nějaké kontinenty, že už je nějaká mořská plocha a že přichází teda nám nejbližší civilizace, ze které jsme jejich pozůstatky, to znamená bílá civilizace, bílý člověk, v tom védském nebo slovanském pojetí se říká bílá rasa. Chci říct jenom zajímavé jako datování, že to mohlo být tak před 560 tisíci lety. A snad, co by bylo ještě zajímavé, že ta civilizace se mohla potkat i s tou civilizací obrů, který třeba už měli 5-6 metrů, už byly, jejich výška byla jakoby redukována silně po těch katastrofách, takže souběžně ještě naši bílí předkové se mohli potkat ještě se zbytkama obrů. Je to vysoce reálné. Takže to je jenom jako moje zasnění, že naši předci přišli tady z kosmu se svýma pokročilýma technologiemi a loděma, a že tady žili opravdu z volné energie, nepotřebovali jíst, že ty jejich tělesné schránky žily možná víc jak 1000 let. Takže to je vůbec nepředstavitelné, že tato civilizace začínala tady projekt té už naší rasy před vlastně 500 000 let. A že my, co jsme tady, tak jsme úplně zdecimovaní, obraní, jako ty dějiny, o tu paměť, o tu zkušenost, o to, kam patříme. Jsme vytrženi z těch našich kořenů a pokud tady ještě nějaké technologie zůstaly, tak ti otrokáři, ten parazit nám tvrdí, že to jsou zakázané volné patenty v těch trezorech, patentových úřadech, tak já mám pocit, že bych tam přišel, zalomcoval všechny šuplíky, otevřel, vysypal ven a řekl, toto všechno patří nám, to jsou naše technologie a to, co je naše, nám nemůže nikdo ani vzít, ani zapřít, ani omezovat tomu přístup a mám takový hluboký pocit, že nikdo nám už nesmí zakazovat, abychom žili nebo se navrátili do života toho, jaký tady byli příchozí naši předkové. A já si myslím, že v dnešní době se takové to veliké rozpamatování, že všechno je nějak jinak a že se tady cítíme uměle vměstnání do prostředí a podmínek, které nám jsou těžce nepřirozené a že naše duše se chtějí z toho obrovského omezení toho našeho kapacity, toho, s čím jsme tady přišli, tak nás ten systém k tomu vůbec nechce pustit. A já si fakt myslím, že doba se už mění a že to bude na spadnutí. Tak to je takové mé zasnění, jak mohly být vypadat města našich slovanských předků, kteří tady přišli a začali žít asi nějak takto. A na nějakých chatečích, jak nás krmí středověké filmy, to fakt tomu nevěřím. No. Někdy se na té alternativě hodně píše, zmiňují Anunakové.
je možné, že nějak se museli připustit, že kosmický parazit údajně stvořil člověka, stvořil robota. Já to fakt cítím, že správnější verze je tak, že my jsme tady přišli jako plnohodnotné boží bytosti s obrovským potenciálem a že Anunnakové tady nejsou jenom těch 50-60 tisíc let, ale možná 400 tisíc let a že postupně, že byly tady nějaké války, oni chtěli i kosmickým útokem přímo tu zem obsadit, údajně první útok se nezdařil, pak tady přišli po druhé, použili, nakradli naše technologie a pomocí nakradených technologií se tady začali infiltrovat, začíná se tady geneticky upravovat, ničit náš potenciál, možná dřív neviditelně, ani jsme o tom úplně viděli, ale že ten záznam, že do naší původní božské genetiky zasahovali, tak tomu bych aspoň věřil, že ten zásah těch Anunnaků, že nás nestvořili, ale že nás chtěli omezit na úrovni otrocké rasy. To je můj komentář k Anunnakům. Takže pojďme k další katastrofě. Takže je možné, že potopení Atlantidy se událo někde v blízkosti nástupu Karla IV. Na český trůn, že to bylo za decimace a zničení velké části střední Evropy. Apokalypsy jsou doložitelné, změna počasí, déšť, úkazy nějakých komet, světel, světa na nebi jsou doložitelné v těch záznamech. Pak je, říkám, zajímavá věc, která by se mezi Slovanama nemohla nikdy stát, aby Slovanům vládl cizí panovník, Lucemburg západní. Takže z hlediska, když byste fakt studovali slovanství, to nedává smysl. Slovani si vždycky vládli sobě. Takže musela být střední Evropa výrazně oslabena, že mohl invazní parazit, který vyrazil někde z Francie, tak jak my jsme měli možná i po té katastrofě ještě nějaké zbytky vojenských technologií, přemístěvacích strojů, znášedel, tak ten kosmický parazit vyzbrojil armádu Karla IV. Lucemburku technologiemi, kdy mohli z toho, já nevím, kde on sídl v Paříži, překonat v krátké době rychle vzdálenost do Prahy. Praha byla zdecimovaná, takže tam ty znášedla poskákali, že Prahu obsadil Lucemburkové. Takže tady mám jednu mapu, nějakou doložitelnou mapu z roku 1565, a je zajímavé, mimo jiné, kde mám to Kaspické moře. Tady vidíte Kaspické moře? Má úplně jiný tvar. Tak si říct, že určitě se muselo udát, je to mapa stará 500 let. Kaspické moře, jeho pobřeží se výrazně změnilo. Stoupla výrazně hladina, nebo byly nějaké geologické změny, které umožnilo, že ta mořská hladina se znovu rozlila. To jenom chci říci s otázníkem. Jestli nám i zatajují to, že poměrně krátkých období se po nějakých zvláštních procesech výrazně měnil povrch zemský. To chci říct. Protože oni se nám, ta klasická věda se nám snaží pořád nutit myšlenku, že všechny ty procesy geologické a tak dále, že musí probíhat ve velmi dlouhých obdobích. A tady bychom řekli, že probíhají mnohem rychleji, dokonce je lze uměle vyvolat a že to bylo záměrně. Proč jsou ty staré mapy tak jako rozdílné od těch našich současných? Další zajímavá mapa. Ortelius, ten kartograf je hodně uznávaný. A když se podíváte na severní část Afriky a Saharu, tak vidíte spoustu řek, spoustu jezer a je tam označených spoustu měst. To jsou ty symboly. A na alternativě je taky komentář, že to byly megapolisy a megapolis má, myslím, nejméně 10 milionů obyvatel. To je nějaká ta definice. Takže pokud by to byly megapolisy, tak to byly desetimilionové
aglomerace vlastně městské, které ještě před pěti lety tato mapa znala, ta doba je znala, kde se tak obrovská města, tak obrovské zalidění z Afriky ztratilo. Co to muselo způsobit. Takže tady by bylo nějaké zamýšlení nad tím, to je taková zvláštní kostečka, možná vy jste teda na Slovensku, jestli si přispůjete víc svoje dějiny, kdybych to přednášel u nás v Čechách, tak by se asi mnoho lidí tady v sále čertilo, kdyby jim bral Karla IV., že zastupuje nějaké obrovské zlo, které zdecimovalo velkou Tartárii a umožnilo, aby vlastně cizí šlechtický rod začal vládnout na slovanském území. Svatá říše římská podle mě neexistovala v takovém časovém rozpětí, jak se udává, a že její trvání bylo mnohem kratší. A takže já bych se zabýval právě tím, že spousta věcí o Karlu IV. A hlavně o svaté říši římské jsou jenom tak z části, z procenta pravda, a že oni uměle ti falzifikátoři, protože svatá říše římská znamená nadvládu cizího rodu nad Slovany. Kdybychom teda připustili, že to začalo od Karla IV., ale že huské období, že Jan Hus byl slovanský zřec, vysoce moudrý a vážený člověk, který byl v čele hnutí za svržení cizí nadvlády, za očištění se nad snahu zavést křesťanství, a Žižka byl, jak se to říká, vůdce jako slovanského povstání, jako tartarského povstání, abychom se zbavili té cizí nadvlády. Či jak řečeno, jako by to bylo období zabránit pokřesťanštění slovanského území a zbavit se nadvlády jako cizí nadvlády. Takže chci říct, že já bych tam třeba i dokládal to, že Jan Hus byl mnohem světlejší období v našich dějinách a bylo to snaha ten útok přes ty Habsburky na nás podmanit, tak vlastně všechno vrátí do původního podoby. Takže si myslím, že by se dalo i kolem Žižky a Husa říct spousta věcí, až bychom se divili, a že z té slávy toho našeho období, znovu obnovit naši Tartárii, že oni nemohli zamlčet snahu o naši jako restart, tak tam nám nechali jenom zlomek, ale že tomu Husovi bychom mohli a Žižkovi připsat ještě mnohem víc v náš prospěch. A říkám, to jsou fakt jako věci, kdy už se to musí studovat, jo, to už jako nejde jenom tak říkat. Mám tady tři body jako na zamýšlení, když se mluví o svaté říši římské. Takže mělo být centrum v Římě. Podle projektu Parazitů se mělo Evropě vládnout slovanské střední Evropě z Říma. Jenomže Řím pořád ještě zůstal mimo vliv Parazita. Byla obsazena střed Evropy, Praha. Takže v té době to nemohla být svatá říše římská, ale svatá říše pražská, protože v té říši se vrádlo z Prahy a Řím byl ještě mimo kontrolu. A to chci říct, rozumíte, to jsou souvislosti, které začnete sledovat, když začnete srovnávat zprávy a ty časové období, nakreslíte si mapu, kam ten Karel IV. Dosáhl a že teda do Říma ne, tak potom si přemýšlíte, proč tu pojmenovali za to říši. Jo, měla být římská, protože od dalších století chtěli ovránout celou Evropu i s Římem. Takže oni Karlovi IV. Připsali ovládnutí Slovanů, které ale v té době bylo jenom částečné. A chci říct, to jsou fakt jenom takové souvislosti, které vám potom jako jsou zajímavé, proč Karel IV. Dal Židům žlutou židovskou hvězdu, proč jim daroval část Prahy, Josefov, aby se tam mohli v Praze usídlit, proč byli pod jeho ochranou, no a proč na český trůn byl dosazen cizí král, čili jinak řečeno, když zvolíte správné otázky,
hledáte k ním odpovědi, tak najednou se ten obraz, ten oficiální obraz svaté říše začíná hroutit. Už tím nechci ztrácet víc času. Takže období Karla IV. Je spojeno s nějakou katastrofou, která umožnila, že Lucemburkové byli mnohem snáze a jednodušeji dopraveni do Prahy a že jim tam bylo možné upevnit svoji přítomnost a moc. A použiju tady takový termín, který mi je hodně blízký. Dočasný biblický projekt, já myslím, že asi mnozí ví, co myslím biblický projekt, projekt vyvoleného národa na ovládnutí celého světa, byl úspěšně ukončen husitským revolučním hnutím, takže na část několik století byly poměry vráceny v prospěch nás Slovanů, ale ne na dlouho. Takže pojďme k další katastrofě. Tak, teď bude malinká výjimka. Budu popisovat období před dvěmi katastrofami, čili tu, kterou spojuju s Karlem IV. A s katastrofou, kterou datuju, směřuji někde do roku 1675. Takže tam to vypadá, že ten kosmický parazit, který se snažil rozložit tu jednotnou slovanskou državu, kde jsme měli védickou moudrost, tak se snažil infiltrovat křesťanstvím, čili jinou vírou, která Slovanům, je to tak cítím, není přirozená, není vlastní, je to jiný světonázor, minimálně jiného národa, pokud bych řekl dokonce kosmického parazita. A ta infiltrace jakoby ideologická, tam si ten parazit dal do té další katastrofy ten proces, aby tady rozšířil tu církev, to křesťanství a pak ještě ty verze protestantství, kalvinismus, nevím, tak a tak dále. Takže on na tom docela dobře pracoval, na tom se říká slovo rozdělu a panuly. Zase tady je to taková věc jako na delší analýzu. Použil jsem právě i toho Nosovského a Fomenka a byl bych rád, kdyby hlavní věc tohoto časového grafu vám jako utknula v paměti, je to, že tady bych vás zaměřil pozornost na tento sloupec, kde je napsáno, že předpokládaná, teď chci si říct doslova, předpokládaná starověká římská tradice, či tu, kterou oficiální historie směřuje před náš letopočet, jo, starověký Řím a Řecko, 300 let před naším letopočtem, pak myslím do asi 50 let našeho letopočtu, tak mluví o tom, jak se žilo u nás na slovanském území mezi rokem 1300 a 1600. Takže ten falzifikátor popsal, jak fungovala slovanská država. Ten popis té slovanské državy antických staveb, ten popis přesunul uměle, ten popis přesunul před náš letopočet a připsal to Římu a Řecku. Takže v rámci katastrof bylo nezbytné, aby katastrofy na úrovni Evropy a evropské části Ruska, ty katastrofy byly tak dokonalé, aby takzvané antické naše stavby skončily pod nánosem bahna, aby jsme se k ním už nedokopali a aby zůstali v té odhalené podobě, nebo tam, kde bylo dovoleno odkopat, tak aby to právě bylo to Řecko a Řím. Takže vzali naši kulturu, naše období, připsali tam někde na omezené území a tvrdí, že to je kultura Řeku a Italu. Teď bych chtěl se zmínit o takové zajímavé osobnosti. Víte, jako to, že někdo měl zájmu
nám vzít ty dějiny, dívejte se takhle. Vezme dítě. Jo, dítě, když se narodí, sbírá zkušenost. Co je dobré, co je špatné. Když dám ruku na kamna, tak se popálím. Když spadnu do vody a neumím plavat, tak se utopím. To jsou důležité zkušenosti, které vlastně to dítě se učí pohybovat v tom těle, v tom fyzickém prostoru mezi těma rodičema a společnosti, aby neutrpělo újmu a aby se chovalo moudře a neubližovalo svému fyzickému tělu nebo jinak sobě. A to je ta zkušenost toho človíčka v tom daném životě. A teď si představte, jaká obrovská moudrost je skrytá, když bychom potřebovali vědět, jak ty bitvy té naší bílé civilizace byl s tím parazitem, jak on dělal ty katastrofy, jak vymýšlel ty pohromy, jak zapaloval ty města, jak vznikaly různé cholerové, morové epidemie, že umělé se šířili i v té době, dokázali šířit biologické zbraně, aby decimovali Slovany. A teď si představte, my ani nevíme, to bylo umělé, jak covid, tak si představte, ti vyvolení znají tyto technologie i před 300, 400, 500 lety. A ti, co potřebovali poškodit Slovany, tak věděli, jak tyto zárodky rozšířit po těch městech, po té državě, která na druh této bakteriologické zbraně nebyla připravena, a takže spousta Slovanů umřelo. Že parazit po prvním neúspěšném útoku ovládnout zemi, tak využil několik desítek tisíc let, aby nakradl naše technologie, aby věděl, jak a čím jsme schopni používat a bránit se. A když se po druhé vrátil, tak ty technologie naše použil proti nám. Takže nejenom to, že byl zlý, ta první znal, jak fungujeme, a byl zlý. Takže si vemte, že když dáte nepříteli svoje vlastní zbraně a on je ještě zlý, tak jak je použije. Teď se chci vrátit k té, jako nějak si přiblížit to, že ta paměť, jo, která přirozeně by se mezi námi Slovany předávala. I teď, jestli jste si všimli pandemie, sociální bubliny, rozdělení, neměli se scházet příbuzní, lidi se neměli scházet v kolektivech, v různých jako společenských zábavách a tak dále, úplně oddělení lidí a strach mezi náma. Taky se současnému systému podařilo oddělit nebo snížit důvěru a autoritu rodičů vůči dětem. Takže největší autorita je teď sociální sítě, nebo nějaký pomatenec, nebo učitel, a dokonce současný systém je schopen poslat naše děti proti nám jako rodičům. Správně by to mělo fungovat tak, že bychom děti vychovávali, měli zde plnou kontrolu jako rodiče, jakým informacím a jakým způsobem vzdělávání dětí probíhá, což nemáme. Další věc by bylo, že děti by se pohybovaly uvnitř rodového nebo rodinného kruhu. Děti by byly v kontaktu s babičkama a s dědečkama. A největší rodová paměť je v živých lidech v rodu. To znamená, babička a dědeček by svým vnukům předával reálnou fungující zkušenost, starou třeba jen 200-300 let, co by si ještě pamatovali, a tu by předávali na nejmladší pokolení. Pokud by si rod zachoval svoji moudrost, taká obrovská mediální hnusná kampaň a vymývání a dělání snah fakt jako blbců by nebyla možná. Takže pokud se v rodech nepředává moudrost, tak opravdu si ten mediální prostor dělá s tím nejméně jako nejzranitelnější, nejmladším pokolením, co chce. Takže ten model, že nedokážeme to zlato, tu moudrost, zkušenost nejstarší žijící generace předat na tu nejmenší,
to je zničeno v naší společnosti, tak toto jako ve velkém udělali oni, aby zničili naši paměť skrze staletí a tisíciletí. Takže projekt na falzifikaci našich dějin je utnutí naší genetické paměti, určitě plus další operace, aby jsme si nemohli chodit do Akáši, do paměti země, ke stromům, starým stromům, asi načíst, že fakt se nás, když si čtete ty knížky o tu dějiny, blbost, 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 aha, tady tohle se mohlo stát. Však byste spoustu knížek jako vyházeli ven. Jenom chci říct, že teď bych třeba fakt mohl s radostí povídat tak aspoň 20 minut o Josefu Justovi Scaligerovi. Je tam i datum, najdete ho ve Wikipedii. No a informace, která se Wikipedie nechlubí, zmíním okrajově, že tento kabalista a jezuita, a já si myslím, že řeknu kabalista a jezuita, tak pokud jste v obraze, tak už víte, za koho tento člověk kope, za jaký tým, tak dostal od svých spolubratří takový speciální úkol, aby právě napsal, ono to je latinsky, De M. Datonio Temporum v roce 1583 vydaných a v dodacích doplněno dílem Theaurus Temporus v roce vydané 1606. Správná informace, kterou bych v Wikipedii doplnil tím, že vymyslel úplně novou verzi dějin, to si ti zednáři, jezuité, kabalisté vymysleli, že takhle to bude. Touto smyšlenkou překryjí to, co se skutečně stalo. Na to se dohodli, že to dílo bylo dobře napsáno a že celý tým falzifikátorů vezme toto dílo a budou se ničit veškerá původní díla, sochy, artefakty, písemné památky, které by dokládaly, že to bude jinak. A takže aby byly zničeny po celém světě důkazy skutečný dějin. A to, že si ten Scaliger, že si to vymyslel, že si vymyslel mnohé antické literáty, římské, řecké, filozofy, takže potom celá armáda falzifikátorů dostala úkol, aby se i vyrobily nezbytné fáza, které se podsunuly vymyšleným autorům do dané doby, takže v dané době se museli po celém světě buď zlikvidovat, anebo do Vatikánu uložit artefakty, které by ukazovaly na tu skutečnost. A do daných míst, vykopávek, byly troušení uměle vytvořené řecké římské mince na různé hrady a zámky, různé svitky zahrabávány a tak dále. A pak byly vytvářeny různé příběhy, kdy a z jakých okolností se tyto falzifikace měly vytáhnout. Měla by k tomu publikace. A ty nalezené falzifikované artefakty měly doložit tu vymyšlenou novou chronologii dějin, podle kabalistů, již autorem je Scaligeri. Je zajímavá věc, že samozřejmě ten projekt jezuitů neměl ještě sílu a platnost po celém světě, takže oni postupně kam jak šířili to křesťanství a byly ty jezuitské mise, tak o tom se nikdy nedozvíte, že jejich hlavním úkolem bylo vyhledávat nevhodné důkazy o skutečných dějinách a předem promyšleného projektu na daná místa nastrčit falzifikované artefakty. Tím, že tato tajná operace pracuje do dnešních dob. A je zajímavá věc, že do toho, když to dílo dokončil Scaligerus 1666, tak to o to tam napsal, to je jako největší pohádka, největší falzum, co může být o dějinách. A toho, čeho se dotýkáme my, jo, to jsou ty naše učebnice historie. A je jako zajímavé, že i Fomenko a Nosovský říká, že potom v roce 1606, jo, protože pak 1609 ten autor umřel,
Takže je zajímavé, že tam v těch linii té falzifikace je velký zlom a že vlastně od toho začátku 17. století už ta falzifikace není tak výrazná, tak silná. Jinak řečeno, největší pohádky jsou to do té doby, jo, co se psalo to dílo 1606, co se vymyslelo, Skagel, kdo se to schválilo a realizovalo. Jenomže dějiny se měnily a na to, co se měnilo, oni už nebyli schopni tolik falzifikovat. Já nevím, jestli jsem to dobře vysvětlil, tu pointu. Jo, to, co bylo vytvořeno tím dílem, je nejvíc překryto, nejbrutálněji. Tady jenom takový obrázek, samozřejmě naše civilizace, naše původní stavila naše slovanské nádherné antické stavby, my jsme to technologie na speciální stavbu těch kopulí, my jsme to uměli. A není pravda, že před rokem, já nevím, asi před rokem 1700 plus minus všechny kostely, katedrály, hrady a i jako stavby světského charakteru, tak se dají říct, že jsou naše. Až kostely přibližně po roku 1700, tak už to tady bylo moc zavirováno křesťanstvím a oni jakoby se snažili z části napodobit tu slovanskou kulturu, tu, kterou, o které se nesmí mluvit a ty stavby už jsou novodobé, už nejsou naše. Jinak řečeno, tady je právě speciálně katedrála svatého Izáka v Petrohradu, je slovanský chrám a když tady to ovládli tí, jakoby ta jiná církev, tak ona v podstatě, jak bych to řekl, jak se to řekne, přisvojit, znárodit, není to znárodit. Ubrali to. No tak, obsadili to a prohlásili to, že jak, oni, jak se křesťanství antidatuje až do roku 0, tak křesťanství, jestli tady s otevřenýma ušima, tak funguje tak plus minus 800 let. Takže většina těch starších staveb před rokem 1700 je naše a oni si je zprivatizovali. To slovíčko jsem hledal. To byla architektura celé impérie. Celé slovanské impérie. Od Norska, Švédska až já nevím, však imperiální architektura je v východní Asii, v Americe byla. A já říkám oni, když říká vám něco britská kolonizace, kdy Britové měli námořní flotilu a postupně začali obsazovat území vzdálené po světě, dělali kolonie a jsou zajímavé doklady, já jim rok třeba 1600, 1700, je nějaká kolonie v Indii, britská, a že teď ti blížtí kolonizátoři tvrdí, že tam ty nádherné imperiální stavby postavili oni. Však sakra, taká stavba se staví třeba jen 30 let. Jak oni mohli po obsazení kolonie v Indii tak rychle postavit takovéhle stavby v Dílí a na pobřeží Indie. Ty stavby tam byla naše, tam byl dosah naší državy a když tam dorazili blížší kolonizátoři, tak porazili naši jako já jim, državu v tom místě a stavby zabalili, protože za to krátké období je nereálné, aby je tam postavili. Oni tam přišli s těmi obchodními vojenskými loďmi, oni to obsadili, že oni tam nepřišli s žádnými stavitelama, s žádnou technologií. Ty stavby tam byly. A oni je tam jenom zprivatizovali. Takže je i zajímavé, že se dá doložit přítomnost bílého člověka před britskou kolonizací i Severní Americe. To je velice zajímavé téma.
pak válka sever proti jih jako kdyby přikryla vyhubení bílého člověka v Severní Americe, slovanského, včetně staveb, umělé dosazení indiánů v nějakém omezeném počtu po celé Americe a pro indiány jako uměle vytvořené etnikum, že jim vytvořili jejich folklor. A říkám, ale to je těžké sci-fi, že ta Velká Tartárie přirozeně zahrnovala i celou Severní Ameriku, že tam byly naše antická města takového rozsahu a že když došlo k imperiální západní snaze ovládnout tuto državu tartarskou právě v Americe, tak se ničili, vypalovali jak ty města, byly použity pokročilé technologie, aby se takové stavby zničily, protože bylo pro Severní Ameriku rozhodnuto, že to bylo pouze území indiánů. Takže my, co jsme tam byli, nebo naši bratři, museli být vyhubeni. Ti tam zkrátka nebyli, vznikl takový speciální prostor, volný pro takový speciální sociální experiment. No a říkám, takže to vypadá, že indiáni tam jsou v té Americe maximálně 200 let. To hlava nebere. Z jakých technologií dokázali na uvolněném území rozprostřít úplně syntetickou kulturu. A já říkám, to byl zase jako takový zajímavý příběh, musel by se to trochu doložit, rozebrat. Takže radši pár obrázků to. Takže husitské období už jsem zmiňoval. Tady bych jenom připomněl, jakým způsobem rozložit državu. Novým světonázorem, což byl křesťanský světonázor, který vlastně byl velkou konkurencí vedické moudrosti. Takže blížíme se k předposlednímu Armagedonu 1675, který ukončuje antickou civilizaci. To znamená, že tím husitským obdobím jsme se o snaze podrobení docela účinně bránili, tak jsme zažili několik století svobody a našeho slovanství. Samozřejmě parazit nedal, jeho záměr je dokončit se tílo a dostat nás do plného otroctví, takže naplánoval další globální katastrofu, která je směřována do zvláštních období, které probíhalo tady v českém prostoru jako 30letá válka, což pokud byla globální katastrofa a Evropa zase byla zdecimována, tak možná tady pár nějakých oddílů mohlo fungovat. Samozřejmě byla zdecimována i armáda toho parazita, čili třeba těch Španělů a Angličanů. Takže je možné, že ta 30letá válka probíhala, ale na podkladě zcela zdecimované střední Evropy. Takže jak mohly vypadat válečné operace, když my jsme potřebovali zachránit holý život, obnovit nějaké bydlení, obnovit řemesla, obnovit zemědělství. To byla prioritní záležitost obyvatelstva a teď tady stačilo pár oddílů, jo, rozumíte, se zbraněma, opravděpodobně ještě teda pokročilýma, ne takovýma, který jsou zase v těch filmech, tak tady ještě řádili mezi obyvatelstvem, které vůbec bylo rádo, že vůbec ti, co přežili, že vůbec byli rádi. Jo. Takže třeba i zdecimovaná Rus, kde byli odstaveni rod Rurikovců, či původní rod knížat našich ruských a snaha tam dosadit, uměle vytvořit rodokmen nějakého anglosase a nastrčit ho tam jako za Romanovce. Tam byl asi obrovský chaos, kdy jim tam byl ukraden, vyvražděn všechny linie těch ruských knížat, které by tam mohly nastoupit. A říkám to, jako fakt ten západní parazit se nevyhýbal vraždění, ničení, trávení. Žádná taká podvratná metoda jako ničení na problém. Zase jenom připomínám filtr znalostí, tady jenom chci říct, že
A smysl, aby ten, to dílo z Caligari mohlo žít, aby byla celému lidstvu ukradené dějiny a nahrazena fikcí, čili historií, tak samozřejmě se dosazovali, vytvářeli různé úřady, to známe. Máme úřad, vládu, jak se to říká, ministr školství, jo? Rozumíte, v dnešní době to ministr školství, tam se schvaluje, co je správné učit a co není správné učit. Pak má pod sebou ty úředníky, ten kabinet, jo, ty ředitele těch škol, jak to funguje. Tam se dosadí ty správné osoby, které jsou věrny systému a systém sám řídí, kontroluje, co se dostane k nám lidem nebo k dětem do hlavy. A techniku, terminus technicus je, někdy se tomu říká matrix, a já bych to teď potřeboval, se kontroluje, co máte vědět a co nemáte vědět. Tak ten matrix se dá pojmenovat i jiným pojmenováním, filtr znalostí a filtr nauky. No jaká nauka? Je těžce kontrolováno fakt, co máme vidět, jenom skřípek z té reality, jenom abychom byli schopni pro ty bohaté, že jo, tady být otroky, vyrábět nějaká auta, letadla a nějaký luxus pro bohaté. A žádné pokročilé technologie, aby tady byly úplně obecná hojnost a vůbec jako nerovnost mezi lidmi, to tady vůbec nemělo existovat. Takže je to kontrolováno tak, aby technologická vyspělost nás lidí byla jenom do té míry, aby inženýr věděl jen to, co má, aby plnil jako robot danou funkci v dané firmě, aby manažer měl o něco větší poznání, ale aby nevěděl, že se s ním se manipuluje, tak nevěděl, jako, jak, rozumíte, systém zasvěcení. Každý v tom temném systému, který ten systém udržuje, je součástí toho temného systému, tak má jenom v tom jejím systému přesně dané roli, co může vidět, co nesmí vidět. A samozřejmě v tom temném systému ti nahoře, ti teda ví podle mě hodně. A když tady je řeč o těch dřepců a tak dále, tak jeden kamarád vedista mě říkal, že my, co se někteří věnujeme vedám, že bychom se divili, jaký rozsah vidění mají zasvěcenci v tom temném systému. Že bychom věděli, co v těch Vatikánech, co všechno schovávají pro sebe, celou paměť, oni přesně ví, co se tady na zemi dělo, protože oni to k svému temnému řízení, ty to pokročilé vidění musí znát. Ale aby všichni fungovali v tom otrockém systému, řídili to vězení, tak pak ti nižší a nižší musí vidět míň. My tady, co jsme většinou, jsme úplně dole, my jsme pro ně ovce, otroci, a pro nás je určeno nejnižší úroveň vidění. Úplně ta nejnižší. Tak tady něco jenom připomenutí z té imperiální architektury, které bych tvrdil, že je antická a že je slovanská. Ale poněvadž, když ta invaze koloniální začala, tak samozřejmě oni spoustu těch našich měst a imperiálních staveb zničili, ale zase některé si zachovali pro svůj luxus a protože mohli tvrdit, že oni přinesli do té Indie ty technologie, to stavitelství a oni prohlásili, že tady sídlují jim anglické koruny moci, že je jejich nějaký kapitol, ale že říkám, že to byla budova naše antická a vůbec no, lumpárna nad lumpárnu. Tady jsou zajímavé, nevím, jestli jste narazili, jsou zajímavé obrazy několika málo umělců, kteří zachycují kolem toho, tady nemám, no, počátek 18. století, kreslí nějaké ruiny. A vím, že to jsou dva malíři, který mají takové zvláštní obrazy, které jsou na internetu k mání a akorát se nekomentují něco ve smyslu, no ono se přesně neví, co ten, si ten malíř vymyslel nebo a tak dále. Já bych chtěl říct, že ten Piranesi
kreslil opravdu to, co viděl na vlastní oči. To znamená, že kreslil pozůstatky katastrofy, který sice nezažil jako dítě, ale už jako dospívající dítě byl svědkem těch ruin, protože samozřejmě trvalo desetiletí, než se ty ruiny odklidily a opravily. Takže on je přímo nezažil, protože bylo to těsně před jeho narozením, ale jako dospívající chlapec, muž, tak byl svědkem toho, že byl obklopen takovým prostředím. Takže něco jsem předeslal, že jsou lidi, kteří se skrze alternativu zabývají tažením naplno na Moskvu, nad tím, že před Moskvou nějakým záhadným způsobem zůstal stát, nějak se těžko vysvětluje oficiální historii, že Moskva byla našimi tartarskými vojsky úplně opuštěna. Tak je zajímavé, že Napoleon v podstatě vstoupil svými některými předními vojsky do uvolněné Moskvy a že v té době, kdy tam vstoupil Napoleon, tak začala Moskva hořet. A na té alternativě se objevují věci, které se snaží dokázat, že došlo nějaké nepřesné synchronizaci operací Napoleona u Moskvy s tím, jak mu měli kosmický parazit s těmi kosmickými technologií na pomoc. Jinak řečeno, ty výbuchy nebo jaderné výbuchy a to zahoření Moskvy, až samozřejmě tam bylo spousta i kamenných staveb, by se dalo vysvětlit, že to nebyl obyčejný požár a že jsou doklady, že to způsobil jaderný výbuch nad Moskvou a že ten parazit, který pomáhal Napoleonovi dobít tu Moskvu, tak tam došlo k časovému nesouladu a že ten Napoleon měl chvilku počkat, než ten výbuch vybuchne a pak měl tam jako vstoupit. A že ten Napoleon poslal ty přední vojska právě v době, kdy ten parazit to začal bombardovat tu prázdnou Moskvu. Tak si říct, jsou tam takové zajímavé nesrovnalosti. A i to, že náznaky, že vlastně před tím Napoleonovým tažením byla právě ta apokalypsa. Takže ta ruská, ta Tartárie nebo carské Rusko, tím, jak to tam má pojmenované, měl obtíž se bránit, protože ta předuralská část Ruska byla zasažena tou katastrofou, takže to tažení toho Napoleona mohlo být o to, jakoby měl lepší výhlídky na úspěch. Tady jsou nějaké obrázky, které jsou inspirace od kanálu ruského kanálu, teď si musím ale vzpomnět, jak se to jmenuje. Jo, děkuji, z iSpeaku. A tam jenom ten člověk se právě zabývá tím, že to, co se to období nebo předobodobí toho Napoleona událo, jako kdyby to vypadalo, on se snaží držet té přírodní verze. Kobercové bombardování velké části Ruska jako úlomky meteority. A říkám, já bych to jenom obohatil tím, že kolem Moskvy se udaly i nějaké pokročilé a zbraňové systémy použili. Jakmile začala fungovat samozřejmě černobarevná fotografie, tak je možné už fakt i vidět, že i Moskva byla pod poměrným nánosem bahna, že i vlastně koryto řeky bylo dost výrazným způsobem vykloněno a jsou zajímavé právě i fotky právě vykopávky nebo zaplavení bahnem právě i některých amerických měst. Pokud bychom připustili, že velká Tartárie zasahovala právě i
Severní Ameriku, tak samozřejmě pokud tam byly naše města, kamenná města, a mělo dojít k umělému osídlení Indiánů, tak samozřejmě všechny doklady našich měst, naší technologie, tak samozřejmě museli skončit pod bahnem. Jako jsou nějaké náznaky, že právě ta špička nejbliž tomu parazitovi, který vypadá, že měl i fyzickou podobu, že to není nějaká imaginární astrální bytost a že opravdu měl kolem sebe ty nejvěrnější a systém vlastně těch svých pohunků a že vlastně ty nejvyšší kruhy kolem toho parazita ty kosmické technologie ovládaly a že to jsou právě technologie, dost často právě ty naše, které uměly i uměle vytvořit ty právě přírodní katastrofy. A jakýmsi odleskem tomu, že si nevymýšlím, je i třeba současná technologie HARP. Takže vlastně mi to připadá jako směšné, že se tady něco na Zemi vynalezlo. Ono to tady všechno bylo, pak se to muselo sebrat, dát do těch archivů nebo jenom k dispozici těch temných. A že pokud se nějaké technologie, patenty tady vytahují, tak se někdo jenom lehce rozpomene, nebo někde se něco najde, nebo oni někde z těch temných archivů, že to používají ve svůj prospěch, tak jim někdo říkal, jak může někde nějaký boháč mít někde na nějakým ostrůvečku v Karibském moři, někdo vlastní malý ostrůvek, mít obrovskou haciendu, která potřebuje obrovské množství elektrické energie. A nikdy nevidíte elektránu, je to nereálné, nikdy nevidíte větrné mlýny, nic. Malý ostrůvek a úplně luxusně třeba osvícené fotky nějakého prosklené jako haciendy, mega milionářské. Všech těch milionáři tu volnou technologii, ty speciální baterie volnou energii mají na tom ostrově. Že tu volnou technologii můžou využívat pouze vyvolení, ale my o těchto technologiích si můžeme tak maximálně jenom občas si připomenout Teslu. Je to jako neskutečné zlo, jo. Protože i Trump prohlásil, tam se předpokládalo to, že i druhé období bude zvolen v Americe prezidentem a dokončí přeformatování či rozložení toho Pax Americana, že bude zavedena nesada a gesada, lidstvo bude osvobozeno od západního parazitického systému a se to dá najít, že opravdu Trump řekl, lidstvu vám, on to řekl jako osobně, vám zpřístupním 6 000 utajených patentů. A je jako zajímavé, že to ukradení té naší paměti probíhalo v etapách, stejně jak teď, že druhá světovou válku zahájili Rusové a německo-fašistické bylo ty správně. Však rozumíte, to se děje v etapách. Nám už berou nedávné dějiny a naše děti se učí úplně, je snaha učit úplně něco nového. A už v rámci jednoho lidského života, však my jako, my co jsme starší, tak to vidíme, však my jsme se přece byli přítomní úplně jiných dějinách. A naše děti, jim je učen úplně jiný výklad dějin. A to je naše generace, to je během 40 let, co se děje, 20 let. No neskutečné. A teď si chci říct, jako my tady, co jsme starší, jako jak je možné, že nám je to jedno, že naše děti se učí jiné dějiny než my. Jinou paměť. Však oni na základě jiné paměti, úplně uměle znetvořené, oni, ten rozhodovací mechanismus, jak se rozhodujete, děláte různé rozhodnutí v přítomnosti, tak se zakládá na minulé zkušenosti. Když víte, že něco v minulosti jste udělali a přinesete vám to prospěch, tak to budete dělat podle stejného schématu i dnes, protože v minulosti jste měli dobrý užitek, tak to budete dělat to, protože je to dobré. Když v minulosti jste měli zkušenost, že vás něco poškozuje nebo někoho jiného, tak víte, že to dělat nemáte nebo že zlu máte bránit. Pokud vy tuto zkušenost, teď úplně synteticky, jo, jak si je to ten mediální prostor, ty sítě, jo, ten,
ten školní systém jak úplně jako kopíruje ten Matrix, jako říkám, jako my bychom měli jako si stoupnout a říct, však takhle se jako nebudeme učit. Však toto není pravda, toto není skutečné poznání, toto není skutečná paměť o dějinách. Já jako jak se dívám jako úplně jako fenomén, jak je to. A třeba i na starší lidi, než jsou já, říkám, však vám to je jedno, co se děje tady s tím prostorem, do jakého prostředí přichází děti, však to je naše budoucnost. No, takže tady jsme před první i druhá světová válka. Nejenom šlo o to poslat Slovany proti Slovanům, šlo o to využít vojenskou operaci, čili válečné operace proto, aby se znovu přikryly jiné věci, které se měly dít současně. A pod válečnými operacemi měly být zničeny zbytky vzpomínek, hlavně na Rusy, o Velké Tartárii, vyhledávání z řeci a z řekyně, záznamy našich véd. Takže pod vojenskými operacemi první a druhé světové války se mimo jiné hledali další důkazy a žijící moudří lidi, aby všichni, buď se to zničilo, spálilo, nebo ty nepohodlní pamětíci a lidi s otevřeným vědomím, tak aby byli vyhledávaní a zabíjeni. Takže si myslím, že i filmy o první a světové válce, je to zajímavé, to se pořád opakuje, pořád se točí filmy. A co pořád, však to stačí dvakrát, třikrát se podívat na ten film a stačilo, pořád to opakují. Čili co potřebují opakovaně a opakovaně překrýt, že bychom se rozpamatovali, že bychom se dozvěděli, že tam byly dělány i jiné operace proti lidstvu, proti právě tomu té vědomé části, která měla snahu zavádění toho otrockého systému Matrixu se bránit, zejména na těch slovanských územích. No a v předvečer první světové války však byly ty mezinárodní výstavy v New Yorku, v Austrálii, v Paříži, mezinárodní výstavy. Ty pavilony byly obrovské. Obrovské pavilony, to i teď by byl problém jako postavit. A v těch byly pavilony vědy. A když se podíváte dovnitř do těch pavilonů, nevím, kolik tady mám obrázků, no, šetřil jsem, tady nemám všechny obrázky, však v tom pavilonu vědy byly zbytky různých technologií, volných technologií a poměrně hodně tam bylo těch zářičů z těch kostelů, těch špiček. Víte, jak tam byly ty symboly a různé zářiče. A to měl jsem jednu fotku, kdy to tam bylo. No co to byly? Věžičky z kostelů. No byly věžičky kostelů křížení křesťanské víry. Zaprvé ty kostely byly elektrárny, a byli zdrojem stahování volné energie jako z planety Země z éteru. V těch věžičkách byly technologie další, které pracovaly s tou energií, aby byla v podobě, se dala posílat pomocí zase takových zářičů na těch římcách po celých městech. Takže v tom normálním městě byl jeden kostel. Kostel sloužil jako příjem volné energie, a každý měšťanský dům měl speciální zářiče, symboly po Římse na střeše a energie se předávala, i ten dům, jak ji přijmul, tak se předávala do těch spotřebičů bezdrátově. Až u dané lampy, až u té lampy byl vypínač, aby se ten systém v té lampě, i ta lampa měla příjem, jo, se rozsvítilo světlo. Takže přejítí na kabely, dostat elektřinu do kabelu, do transformátoru. Ta elektřina předtím nepulzovala, byla v podstatě stejnosměrná. Takže se zavedl střídavý proud. Ten pulz ničí biosystém živých bytostí, člověka. Takže tam byly dvě varianty, jestli se po světě zavede stejnosměrný nebo střídavý proud. Zvolili tu horší variantu. 50 Hz, který narušuje rytmus srdce. Tak vám můžu říct, že nám se málo říká, co jsme měli, málo se nám říká, s jakými důvody
Jo, v té technologii, v které my žijeme, to je technologický středověk. My se máme vrátit úplně někam jinam. Když se vrátím k té pomyslné poslední katastrofě, která zatím je dokonána jenom z části, a to je, že měla být třetí světová válka, ta se zatím nebyla dovolena a její náhražkou je covid pandemie, čili zdecimovat, omezit, redukovat lidstvo na zemi pomocí smyšlené pandemie a takzvaného očkování, které geneticky pozmění kód vašeho těla, odpojí vaši duši, aby nemohla komunikovat s vaším tělem, a když duše přestane mít přístup přes ty čakry k tělu, tak vlastně řízení nad tím tělem přebírá vlastně ego. Jo, protože ego je spojeno s fyzickým tělem. Takže to, co je jemnost, láska, pocit, obětí, co vlastně duše realizovala skrze tělo, tak už není v mnohých, pokud ty vakcíny už udělají moc té práce přeměny toho těla, tak vlastně ty lidi se stávají chladnými, neosobními, mění se jejich struktura osobnosti. A už tam necítíte to vyšší bytí v těch lidech některých. A takže mně přijde, že jsme v nějakém období, kdy se rozhoduje, kdy je tady víc světých sil. Jsou zajímavé sdělení, že mnohé světlé síly mimozemských aktivit nám tady pomáhají. Já to zatím jenom vyšknu, nechám doznít zamýšlení, ani to nevnucuju, ale do jisté míry to dává smysl, že ty temné síly, ty mimozemské temné zásahy jsou z velké části eliminovány, že už tady největší snahu udržet ten otrocký systém dělají už jenom lidi ve fyzické podobě, nebo jakési duše, nebo syntetické duše dost často, které jsou vtělené v našich tělech, ale že v některých tělech není jako lidská duše a že se rozhoduje o budoucnosti planety Země, že už asi není možné, aby jeden, jak je to ty děti, staví hrad, přijde druhé dítě a ten váš hrad rozkope. Takže výsledek je nulový. Vy jste něco vytvořili, druhý vám to rozkopal. Posun je nula. Takže tvoření je skoro žádné. Takže já bytostně cítím, že se rozhoduje o bytí na Zemi, kam ta planeta bude s lidstvem směřovat. Mám velikou naději, že budeme směřovat k tomu tvoření. Aby šlo tvořit, tak se musíme nějak vyspořádat s těmi, kdo tady chtěl parazitovat a ničit. Čerpat neoprávněně úspěch z těch, co my jsme tady tvoříme. Omezovat naše vědomí, nepoužívat náš plný potenciál a ty technologie. Nechávám to na stvořiteli a na tom, co se tady bude dít. Já ani my nejsme soudci, kdo tady ve fyzické podobě zůstane a kdo bude odejít. A určitě to budou řešit vyšší síly, božské, stvořitel. A určitě nejvyšší moudrá síla bude rozhodovat o tom, kdo tady do 3 let bude muset odejít tuto sféru, protože se tvoření nebude chtít účastnit, náprava nebude možná. A pevně věřím, že i proběhnou soudy, a že se i vypořádáme s těmi, kteří nás chtěli uvrhnout do totální napojení na umělou inteligenci, do totální nás bavit lidství, podřídit nějakému satanskému systému, který měl ovládnout planetu. Takže já jsem veliký optimista a pevně věřím, že blízké období bude obdobím velikých změn, i když možná krátkodobě nepohodných, ale že to teda dáme. Děkuju. Takže vidím, že vás to zaujalo, že ste tak mohutne začapkali. Áno, sú to veci, ktoré sa menia. Menia sa paradigmy. A tak, ako som povedal, s paradigmami sa mení i náš spôsob nazerania na svet. Inak to nejde. Na jednej strane my starší môžeme hovoriť, že prežívame, alebo prežili sme
pomerne strašnú dobu, pretože toľko vecí, čo sme prežili my, to je o čom hovoriť. Na druhej strane hovorím, ale že sme prežili toľko úžasných vecí, toľko úžasných zmien a vidím ten posun za tie roky, čo aj chodím sem na tieto festivaly. Však už je to 33. stretnutie, už vyše 20 rokov sa stretávame a chodím vám tu napravidelne a robím tohto moderátora, že aj to myslenie ľudí, ktorí prichádzajú na tieto stretnutia, sa radikálne menia.